Máme strašně blbý zvuk. Kamaráde. Celkem. Akce. Já si tady píšu, jaká to zná, z toho, co říkáte. Se na něj díval. Počkej, ještě budu Já jsem Ondřej. Kamaráde. Celkem. Akce. Co je pro mě Scioškola jednou větou? No to je takový celoživotní projekt a zábava. Tě to natáčíš. Počkej. Vemte semhle sklo, já ho takhle dám a bouchnu do něj. Takže vlastně, co si myslíte, že je parazit? No. Obvyklá škola pracuje s tím, že dětem dává známky, jedničky za odměnu, 5 za trest. A my jsme přesvědčení, že něco se naučit, to je prostě člověku vrozený. Děti jsou lační se něco naučit, mají radost z toho, že se něco naučí. A jim vůbec nemusím dávat ani jedničku, ani 5. Já jim samozřejmě musím dávat zpětnou vazbu, když něco udělají a příroda tu zpětnou vazbu nezařídí. Ideálně je, když se děti učí stavět z kostiček věž, tak nepotřebují žádnou známku, nic. Ta věž prostě jí postaví a ona buď spadne, nebo nespadne a oni postaví příště ještě větší a ona nespadne, no tak mají z toho skvělý pocit a nemusí vůbec od někoho dostávat ani jedničky, ani 5. Počkej. Dělej to dělají holky. A to nedělají holky. Tak. Akce. Co je pro tebe Scioškola? Scioškola je pro mě změna, která bude pro mě na dlouhou dobu trvalý stav. Svobodná škola. Svobodná říše, která nikdy neskončí. Úplně jiná škola než ty ostatní. Připadám si v ní jako loupaný banán. Loupežníků se já bojím, na místě zmrzle stojí kula. Bože na mě vytasili, smrtí hroznou porozili, kula. Nemáme ráj, strčili mě do chlívku, nedali mi pojít, kula. Scioškola je pro mě škola, do které se vždycky těším. Pro mě je Scioškola radost. Svoboda a možnost neustále se učit a vzdělávat se v tom, co mě baví. Ohromně zajímavá práce, při které můžu realizovat skoro jakýkoliv nápad, který mě napadne. Scioškola je pro mě, že musím žít. Vidíš? Víš, jak je to nepříjemný? Those parts, get some small pieces there that you will be for the trash. Takže ta semnice má 2 druhy. Tady ta semnice bezbranou a ta semnice dlouhočlennou. Naše škola má heslo Změna je pro nás trvalý stav. Tak po nás nemůžete chtít, aby jsme měli ty hranice nějak jako předem daný. To neznamená, že nemáme žádné hranice, ale že jsme si to předem úplně neřekli, hranice jsou tady a nic se s tím nikdy nebude dělat. Se může ukázat, že se to má posunout doleva, doprava, nahoru, dolů a když to bude potřeba, tak my to posuneme. Akce. Co je pro vás Scioškola? Scioškola je pro mě svobodné bludiště na konci s hádankou. Scioškola pro mě znamená radostné spoluobjavování života. Radost z toho, že pracujeme se samostatně myslícíma dětma. Místo, kde lidi jdou do věcí naplno a s odvahou. Objevujeme reálný svět a nejenom ten zprostředkovaný učebnicemi. Myslím si, že je skvělý pracovat s lidma, kteří mají hodně společného, a tím myslím průvodce, děti i rodiče. A to je odvaha jít do něčeho, co se, myslím, v téhle zemi zatím příliš nevyskytuje. Dělat školu, která vyhovuje nebo se snaží přizpůsobit současné době, která je strašně rychlá a je hodně nepředvídatelná. My vycházíme z toho, že, jak to říká Medina, kdybychom měli vytvořit prostředí, které je zvlášť nevhodné pro rozvoj mozku, tak bychom vytvořili něco jako školní třídu, tu klasickou. Tak my si říkáme, že teda, když on říká, že to je všechno špatně, takže to máme všechno udělat nějak jinak. No a jiný jsou taky ty cíle, protože v normální škole se většinou snaží do těch dětí nacpat tu matematiku, fyziku, chemii, dějepis, češtinu
a tak. A my se, samozřejmě, že se to děti taky naučí, ale ta priorita je přece jenom někde jinde a nám se zdá nejdůležitější, aby se ty děti naučili učit. Protože doví, co budou potřebovat se naučit za 10, za 20, za 30 let a to my dneska nevíme, tak je to nemůžeme učit, tak se snažíme spíš naučit to, aby to se uměli naučit. Máme to.